Nové provedení modelu LCK od firmy CRKT, navržený panem Matthewem Lerchem. Oni vyšli dva kousky, jeden menší, jeden delší. Tenhle má v zavřeném stavu 4 a něco palce, takže taková oblíbená EDCčková velikost do dlaně. Já tady mám pro srovnání tu větší verzi. Když je při ruce, tak si srovnáme. Větší, tam nevím přesně rozměr, to bude 4,6 myslím. Tak velký rozdíl, to není půl palce mezi nimi. Mně do mý ruky víc sedí ten delší, ale někdo, kdo má raději menší, skladnější nože, což LCK splňuje, protože je to takovej už ultra EDC. Lehký, nylonová rukojeť, i spacer je nylonovej, ale má vyvložkování. Ne, to je line lock na jedné straně, na druhý. Já tam špatně vidím, ne, tam není vložka. Ne, je to lesklý. Když pravdu řek, tak teďka to tam nevidím. Je tam šroubek, takže to vypadá, že tam nějaká ocel je. Zjistím, teď nevidím nic. Přesto je lehkej, to bude tenká planžetka, která by byla ze spoda na tom nylonu přišroubovaná. Tahle liner locková strana je jasná, tam ten plíšek je, musí být. Jinak by ten liner lock nefungoval. Takže budavo řezavej, ultra EDC, skladnej s deep carry klipsem, krátkým, širokým.